Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 28. července a mikrofon vás za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera se nám na finančních trzích zase trošku červenalo, vidíte, že nám ty indexy v Evropě i v Americe klesaly, také vází dnes ráno částečně s tím, že v Evropě ty ztráty byly zhruba do procenta, v Americe to táhnul dolů především na ZDAQ. A technologie, zatímco teda s&P 500 nějakého půl procenta dolů a Dow Jones necelé tři desetinky procenta. Když se podíváme na ty sektory jednotlivě, tak S&P 500, tam Utility zrostly více než procento a o více než procento klesaly informační technologie, energie, komunikace a consumer discretionary. Takže lehce korigujeme, zatím asi nic úplně závažného, hlavně ty velké megakapy včera ztráceli, takže to se samozřejmě podepsalo na tom indexu, jinak to vypadalo docela, docela v pohodě. Z těch nejvíce rostoucích společností, co tam máme, máme tam zase ten Aeon, máme tam Edison, máme tam Rayton Technologies, který reportoval výsledky docela slušné. A mezi těmi nejvíce ztrátovými Lamb Western Holdings, to ani nevím co je, ale typnu bych si, že taky reportovali výsledky. UPS tam máme, Activision Blizzard 6,7 Xilinx a další společnosti včera um, co se týče co se týče nějakého makra, tak když se podíváme na ten včerejšek tak ono tam to zase až tak moc nebylo, byly tam ty objednávky zboží dlouhodobé spotřeby, ty byly trošku horší, se čekalo. Byly tam ceny domů, které naopak rostly nad očekávání mezi měsíčně o 1,7% a meziročně ty ceny v těch největších amerických městech rostou o 17%, že kolo se 16,1% a byla tam ještě hodně silná spotřebitelská důvěra. Takže ta čísla, řekl bych, více méně pozitivní, přesto na ten trh v podstatě neměla žádný větší dopad. No a samozřejmě korporátní výsledky se, se objevovaly během včerejška. Měli jsme tam ty největší americké společnosti, reportoval nám Apple, reportoval nám Microsoft a Google. Když se podíváme jednotlivě jenom tak v rychlosti na ty, na ty společnosti, tak Apple měl další rekordní čtvrtletí, respektive rekordní třetí čtvrtletí 81,4 miliardy předtím to bylo nějakých 59, takže růst o 36%, uh, v net income nějaký 21 miliard, free cash flow 19, bylo to překonalo očekávání, každopádně v těch aftermarket hodinách klesal, mám pocit do nějaké 2%, protože zároveň varoval předtím, že by růst trže mohl zpomalit a problémy se zásobováním by mohly negativně dolehnout na prodej iPhoneu a iPadu. Uh, takže tady to řekněme, ve finále lehké zklamání minimálně na ceně na té akcie. Uh, Microsoft ten překonal očekávání už snad musí um, 10 kvartálů v řadě, to očekávání překonává. Uh, akcie v aftermarket hodinách trošku rostly. nějaký 2%. tři 46 miliard revenue, 16 miliard debt uh, 16 miliard free cash flow s tím, že um, Tady mám pocit, že mluvilo o tom, že by ty tržby mohly začít trošku zpomalovat. Každopádně ten dopad ve finále nebyl zase až tak velký na ty akci. No a Google, ten měl úplně monster být včera, protože tržby na 61 miliardách, růst o 61% meziročně, čekalo se stát nějakých 56 miliard, nic takového. A EPSKO bylo tady máme 24, ale to, to gap EPS bylo 27 dolarů, čekalo se 20, takže velmi výrazné překonání toho koncenzu a, a Alphabet taky rostlo nějaký 2-3% v, po, v těch aftermarket hodinách, takže um, uh, jaké je to překvapení, opět nám tyhle ty firmy uh, jako výrazným způsobem překonali konsenzus a uh, jenom se potvrzuje, že ty valuace prostě dávají smysl. Potom tam byly ještě další společnosti, které reportovaly hodně zajímavé čísla, reportovalo AMD, které vykázalo taky překonalý koncenzus a tržby rostly meziročně o téměř 100%. 3,8 miliardy netinkám taky rostl s tím, že se zvyšovaly i marže, takže tady bylo taky všechno v pořádku. Ta co samozřejmě stále zůstává relativně vysoká, Um, a každopádně tak se podívám na ten net income, tak vidíte že v tom roce 2021 se čeká 2,7 miliardy 2022 3,4 a tak jak ta akcie jde do strany nebo lehce klesá tak samozřejmě ty multiples jdou dolů uh, uh, s, těmi, s těmi vyššími uh, vyššími income, ne, vyš, vyššími očekávání uh, pro růst diskovosti a v, v, v tom roce 2022 už se prodáváme na pouhých 30, na pouhých, na 33,5 a price earnings, zatímco teď je to nějakých 50. Takže tohle vypadá také docela slušně. Jinak uh, včera, uh, stejně tak jak ztráceli ty velké technologické společnosti, tak dolů šly i všechny ty čínské akcie. Uh, ten výpor na čínských akcích pokračoval a svezly se s tím i některé další společnosti, jako třeba Tesla. Uh, I když s tím vám, že nakonec to nebylo tak strašné, mám pocit, že v jednu chvíli ztráceli i 4% No, ale pak se tak trošku vrátili s tím, že tady nějaké obavy z toho, že by eventuálně i, tak jak teďka přichází ty regulace v Číně na ty technologické společnosti, že by se to nějak, nějakým způsobem do budoucna mohlo dotnout i třeba prodeje elektro, elektroautomobilů, elektromobilů. Takže Čína a ta, ten strach z nějakých dalších regulací samozřejmě se dál podepisuje na těch, na těch, společnostech. Baba včera taky klesala, když se to taky večer trošku zvedlo. A ty poslední dva dny jsme nějaký 10% dolů. Když na ten ten cent. Nějaký 11% dolů, i když vidíte, že od té 19. hodiny ty akcie se dokázaly trošičku schopit. No a ještě jedna věc, pokračoval také, teda, jak jsem říkal, pokračoval ten výplat těch čínských akcích a částečně možná tomu přispívá i, skutečnost, že vztahy mezi USA a Čínou se také úplně moc nelepší. V pondělí se totiž po dlouhé době konala schůzka mezi vyššími činiteli Číny a USA, konkrétně to bylo na úrovni zástupců ministrů financí, no více ministrů financí. A po ní ten čínský viceministr uvedl, že jsou vztahy ve slepé ulice a hrozí jejich další vážná eskalace a oči není na tu schůzku prý přinesli nějaký papír, kde byly uvedeny červené linie, které USA nesmí překračovat a věci, které musí přestat dělat, aby se začali uklidň, aby se tady začaly uklidňovat, což teda nezní zrovna optimisticky, takže tady zdá se že žádný velký posun nenastála a prostě ten, to, ten decoupling těchto dvou ekonomik a to zhoršování těch, těch politicko-ekonomických vztahů zdá se, bude i nadále pokračovat, takže Samozřejmě, jak úplně přidává na důvěře. A, a je říkám, už jsme se tam bavili dříve i s Tomem, eh, bude fakt zajímavé sledovat, jak se bude vyvíjet ta situace eh, i třeba pro firmy, které jsou v Americe, ale mají velkou část biznesu v Číně. No, už jsme se dříve bavili o těch textilkách nebo těch textilních společnostech, nebo jak to nazvat, Nike a tak dále. Um, a o děvních společnostech, asi. A. V klidně se může stát zase jednoho dne, že zjistíme, že některá s firem, některé s firem budou zavřeny dveře na ten čínský, čínský trh a samozřejmě na ty ceny akcí těch společností to může být velký dopad, takže tohle, tohle bude téma, které se bude dál vyvíjet a které bude nadále, myslím, na těch trzích čas od času vidět. No a to je víceméně všechno k tomu včerejšku, co jsem chtěl, když se podíváme na to, co nás čeká dnes, tak máme tam CPI v Kanadě, máme tam zásoby ropy a máme tam to zasedání Fedu, které jsme se tady už bavili. Je to to, řekněme, méně důležité zasedání, ale ta tiskovka, že tam nebudou ty dotčáty a tak dále. Ale ta tiskovka může být hodně zajímavá, protože bychom se mohli dozvědět nějaké indikace nebo nějaké nějaké plány, nějaké komentáře bychom se mohli zastechnout ohledně plánů na budoucí utahování měnové politiky, hlavně teda ta utahování snižování nákupů v rámci dlhopisu v rámci kvantitativního uvolňování. Takže uvidíme, co nám dnes Paul řekne, jaký to bude mít eventuálně dopad na dolar, na bondy a také na akciové trhy. No a když se mrtneme ještě na to, co nás čeká dnes v tom, makro, v, tom, v tom korporátním kalendáři, tak tam máme Pfizer, máme tam Bristol, máme tam Boeing bude reportovat, McDonald bude reportovat, ADPčko, Fort je tam máme tam Sylinx, máme tam Facebook je tam to zase strašně moc e, Paypal je tam Qualcomm a další, prostě spousta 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 společností, které budou dnes reportovat v rámci té výsledkové sezony. Um, takže tohle taky určitě důležitá záležitost, která, kterou budou investoři bedlivě sledovat. Když se mrkneme ještě na Forex, tak hra opět relativně klidné obchodování, euro, dolar stabilní, Libra nám trošku rostla během té včerejší sance, teď si tak jako marně vybavuju proč. 15 hodin. Hm. Um, nevím teďka důvod, a nic jsem ani nezaregistroval. Uh, tady máme Japonec, ten nám uh, lehce rostl taky vůči americkému dolaru. A stej další měn Karadjan stabilní, Australan stabilní, Novozelanděn stabilní, Kačka se taky nehla z místa. Zlato, jak by jsme, stříbro nám kleslo, tam byl docela jaký breakout. Um, opět bez fundamentu, protože zlato bylo v klidu a zdá se, že jsme breakli tady ten support. Uh, Nějakých kolik, 72 dolarů momentálně, tam žádný velký pohyb nebyl, tady máme ty indexy teda. Bitcoin zpátky na 40 000 dolarech, díky tomu dnešnímu ránu. Ethereum taky roste 2270 momentálně a zpátka se nám trošku klesnul po 4 dolary za MMBTU, takže takže tolik k těm, k těm forexům a komoditám. No a to je asi všechno, takže se pojďme podívat na vaše dotazy. Tak, zdravím já do ten aktuálně na Prosus, za poslední dva dny odepsal 15% a od rána už je to 40%, díky a hezký den. A tady se ještě jedno ptal na Prosus, dobrý den pan Brito, chtěl bych se zeptat na společnost Prosus, myslím si, že společnost nemusím představovat, nakolik jste ji už vzpomínali a jaký znáte. E, jo, co způsobilo ten propad, kde vidíte firmu dnes. No, tak Prosus je jednoduchý, samozřejmě. E, prosus vlastní, mám pocit, je 29% Tencentu, takže jeho market cap v podstatě je především Tencent. I když ten, 20, jak jsme se bavili už dřív, tě 29% Tencentu je, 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 mnohem víc, než je započteno v tom, v tom market capu Prosusu, ale to je ten discount, který musí být dlouhou dobu. No a po, propad na tom Tencentu rovná se propad na Prosusu, jo, nic složitého. Jo, když se podíváte na a ten graf tak od února teda udělalo nějakých kolik a jdeme to to high no, 40% to v podstatě udělali ten Tencent, jo. když si tam dáme korolaci. No to asi není úplně 100%, ale, ale mělo by to být v podstatě stejný Jo. Takže tam je to všechno, tam je to všechno o ten centu. Kde vidím společnost? No, to bude záležet, kde bude ten cent. <laughs> A to bude záležet na tom, co se dá bude dít v Číně. A jinak bude taky zajímavé sledovat, jestli se podaří uzavřít ten gap valuační, který prostě se uzavřít prostřednictvím té šílené transakce, kdy bude vlastně vydávat akcie, a změňovat je za akcie matky uh, uh, Napsters jsem strašně zvědavý jestli si podaří nějakým způsobem ten, ten ten discount uzavřít nebo ne tak včera jste zmínil že plánujete nějakou investici mohl byste se s námi podělit o blížší info této investici a řekněme že mám možnost výhodně koupit nějakou nemovitost to zatím přemýšlím Zdravím Jardo, prosím zkontroluj, máte mi to dotazy? Jo, jasně, já jsem na vás zapomněl a, a dám to nakonec. já si to uvědomuju, ale teď ještě to tohle, Matuši, takže jasně, můžeme na to potom. Zdravím, co si myslíte o navýšení pozice ve fyzickém zlatě? Aktuálně tvoří u mě 5% portfolia, obávám se, respektive očekávám výplach, korekci na trzích, tak nechcem moc investovat, chcem si nechat zdroje na neskorší nákup. Um, Petře, tak pokud to máte z tohoto důvodu, tak abyste nebyl trošku zklamán, jo? protože pokud by ta investice, fakt, teda pokud by ta korekce, nějaký výplach fakt nastal tak si myslím, že by se svezlo i zlato trošku jo? nebo respektive nejsem si úplně jistý, že by vás mělo zlato nějak jako ochránit víc než cash jo? takže z tohoto důvodu já osobně bych to asi nekupoval já taky zlato mám, ale mám to z úplně jiného důvodu a to je chtěme nějaký hedge proti uh, inflaci slabnoucímu dolaru a tak dále. Uh, já máš nějakou pozici na VIXu? Uh, Libor, Libor nemám tam nic, už strašně dlouho jsem VIX nedělal. Tak dobrý den, mohu se zeptat na vaší pozici Berkshire Hathaway, držíte nebo přikupujete, vyplatí, vyplatí se podle vás Berkshire kupovat na těchto hodnotách nebo čekáte na nějakou nižší cenu a můžu poprosit o otevření Berkshire na Bloombergu P, očekávané revenue a tak dále, díky za ranní přehledy. A Georgi, um, mám stále, nepřikupuju, nemyslím si, že jsou nějak extra drazí, ale taky tam nevidím úplně nějak jako zase velký upside po tom, růstu, co udělali, uh, co udělali v těch minulých čtvrtletích. Myslím si, že, to, že se to může trošku jako plácat teď delší dobu zase a třeba mě překvapí. A co se týče, co se týče těch výhledů, tak to máte nějakých 64 miliard v prvním kvartále, teď teda v druhém kvartále, a to tady mají být 2021, a netinkem nějakých 5,7 v tom dalším už by se měli vrátit na 7. Jo, když se na ty meziroční, jsou v podstatě zpátky, ale to z nějaký 26 miliard. Ty multiples jsou do nějakých 28, 24, ale ono to trošku mate, protože oni mají strašně moc hotovosti. A kdybyste dočetl tu, tu hotovost, tak, tak se bavíme o trošku jako zajímavějších číslech. Tak, co dál? Dobré ráno, Jardo. Jedná vám na vědomí, že Erik, což je teda Erikson, je v korekci, zrušili mu nějaké zakázky v Číně. pokud se nemělím, před časem jsme ho zde v komentáři vyhodnotili jako přední společnost, která bude těžit z rozvoje 5G sítí. Pokud bude Huawei v nemilosti západu, Erik bude z tohoto profitovat. Možná někdo z posluchačů by mohl mít zájem na vstup do pozice sám, zvažuji. Hmm. Tak to určitě díky za připomenutí. Pojďme se na to podívat. Máme tam ten Stockholm třeba no. No to je pěkná korekce. Máme tam nějaký ty Ericssonu se propadly o 10%, nejhorší den za poslední rok. A Nějaký horší výhled pro market share gains in China. Jo, takže asi nějaké problémy v Číně, jak jste tady psal. asi dává smysl, že tam asi Povrčí hlavně Huawei. A když to, jak se to prodává? 38 miliard. Což je co lehce jako jak řekněme, nějaký 12 násobek price free cash flow třeba a 16, 19 násobek a 16 násobek no možná to někoho zaujme, je fakt, že díky tomu, díky tomu jak se západ uh, od, odklání od Číny, tak to uh, tohle určitě je společnost, která by, která by se toho mohla těžit. No. Jo, díky za upozornění, kolik se, se to, propadlo v ty akcie. No, docela hezky vyrostlo v tom roce 2020, teď to z toho high kleslo nějaký 20%. Jo no, zajímavý. Tak třeba někdo a, a to taky prkne. Tak děkujem. Zdravím Mardo, kde jste narazil na Mercado Libre? Včera jsem si po komentáři dal na watchlist, má hezky rozložené pobočky a na zajímavém trhu. Na jaké ceně byste kupoval? Vím, že to závisí na dalších firmách ve slevě v okamžiku nákupu, ale zkuste prosím takovou pro vás dobrou, ale zase realistickou, realistickou cenu za tuto firmu, kdy budete vážně uvažovat o malé, větší pozici. Díky za komentář a vaší práci, Honza. Honzo, mě se na ty otázky tohle typu strašně blbil, odpovídá, musím říct, protože eh, ta to to cena to je hrozně jako dynamická věc. Jo. Samozřejmě, když se podíváme na ten market cap, eh, takhle, kdyby se to propadlo teď z ničeho nic, bez jakéhokoliv fundamentu zpátky k těm 13 stům, někam k tomu supportu, tak. Eh, bych asi uvažoval, jo. ale to by muselo být prostě, že jo, teď ne, a jako nic by se nesmělo stát. Pokud by se to tam propadlo kvůli tomu, že se něco stane, už se ta situace zase trošku mění, řekněme, museli bychom vyhodnotit, jak moc je to vážné, nebo se můžeme držet na těch 1500 dolarech v další rok, dva a, a pak ta cena bude taky zajímavá, jo. takže pokud ty tržby dorostou, takže to je takové, takový těžký dotaz a já to úplně neumím, nedokážu odpovědět. Jo. Um, jo, ta valuace, je vysoká na první pohled, ale ten jejich růst je spektakulární a covid tomu strašně pomohl a co se mi líbí na nich je hlavně ta jejich Mercado Pago divize, divize to jsou ty platby, kdy tam jako za mě existuje fakt jako docela zajímavý potenciál. A obzvlášť v Jižní Americe, kde si nedůvěra bankovní systém a tak dále, spousta lidí v hotovosti a pokud zjistí, že to funguje, jako že to funguje, zase ta aplikace, tak ten network efekt se může, může velmi rychle rozjet a ono se rozjíždí v podstatě, protože to není dostou jako fakt jako šíleným způsobem a v momentě, kdy, že jo, to začne používat více a více lidí, tak to začne používat potom více a více lidí. Takže, um, to je, zajímavá firma, strašně se mi na ně líbí ta, ta, jejich story, jo. ty zakladatelé, kamarádi ze Stanfordu, pořád tam, pořád tam jsou, velice zajímaví lidi, si taky vypadá jako, jako strašně sympaticky a prostě, že, jako zajímavě. Takže celý ten management za mě má, má, určitě palec nahoru. A jenom ta cena prostě je úplně, a víte co, ona ta cena i nemusí být, jako, nemusí, být nemusí být vysoká, jo. pokud bylo s tím, tím tempem ještě pár roků, jak se ukáže, že ta cena je nízká. A, a klidně můžou, jenom prostě já nejsem úplně zvyklý platit jo, za těch desetinásobek tržeb skoro a, <laughs> za společnost. Takže, um, jak jsem se o ně dozvěděl, dva dny zpátky mám pocit. Já, já jsem tak jako věděl, že existují, ale nikdy jsem se ani víc nedíval. Dva dny zpátky tady se na to někdo zeptal tak jsem že se, říkám, se na to konečně mrknu a, a jako velmi rychle se mi to zalíbilo. Takže, uh, mám to na watchlistu čekám, uvidím, co bude, třeba se tam nedostanu, třeba za rok, za dva, za tři, tam nějakou pozici dám, třeba příští měsíc, je těžko říct prostě, jak, co, se bude, co se bude tady dít a jak se, bude, jak se budu rozhodovat, a zatím, zatím mi to přijde docela drahý, protože oni hrozně vyrostli díky tomu covidu, ten jejich CEO říká, že se díky němu dostali se nějaké tři roky dopředu, Jo, teď tam všechno úplně dokonale šlapé, ty, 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 růsty jsou vysoké, a přece jenom je to Argentina, jo, tam může ty multiply které tam teď jsou, by asi byly v pořádku, kdyby to bylo v Americe, v Argentině jako úplně jsem nevím no, uh, jo, oni mají, mám pocit 50% v Brazílii, market share, tržby 25% v Argentině, ale v podstatě oni jsou argentinská společnost, takže všechny náklady a tak dále, v Argentině máte 50% inflaci momentálně, jo, vlastně. <laughs> um takže tam může přijít nějaká, nějaké negativní překvapení do budoucna, a, takže proto se mi nechce platit takhle vysoký multiple a fakt vám neřeknu prostě, kde je ta cena. Jo, já to sám nevím a budu se rozhodovat v momentě, až ty ceny budou tam, kde jsou, podle toho, v jakých okolnostech se ta, ta situace, v jaké v jakých okolnostech se budeme nacházet na tom trhu, takže nedokážu vám takhle úplně říct nějakou vlastně cenu. Tak ke společnosti Corsair, na kterou jsem se ptal v minulém videu. Corsair Gaming je americká společnost periferní a hardwareová. Americká počítačová periferní a hardwareová společnost Corsair navrhuje a prodává řadu produktů pro počítače, včetně vysokorychlostních modulů DRAM, napájecí zdrojů ATX, USB flash disku, chlazení CPU, GPU a skříní herních periferií, například klávesnice nebo počítačových myší, počítačů, disky, SSD a reproduktory. OK. Tak se na ně pojďme podívat. Takže díky za upřesnění. logicky teda asi ten jejich log bude hodně silný. Což se asi nebude úplně snadno jako opakovat. Měli IPO zdá se. Loni. No to byl nějaký spak zase. A Teď se jenom teřinku mi dejte, já se, se podíváme, jestli to bylo IPO nebo SPAC. OK, tak to bylo asi IPO. Je docela vtipný, že to IPO udělali takhle Nevím, jestli to bylo dlouho plánované, nebo jak jim to tak vyšlo dokonale úplně v tom září 2020. V podstatě nejlepší možná čísla, které asi mohli mít díky covidu. A hned IPO. A vidíte ten růst prostě nějakých 55% meziroční. Díky covidu samozřejmě, a teď jsme na nějakých ještě 65%. Ale ten, ten růst logicky prostě musí zpomalit a možná se i trošku jako zastavit, protože přece jenom klávesnici se nekupuje to každý rok, že jo. A... jo, to hodně to zjednodušilo, ale víte snad, jak to myslím. A jinak se prodávají ze nějakých... No vidíte, před covidem, před COVIDem v podstatě stagnovaly, respektive žádné zisky, teď, teď jsou 110 milionů zisků, nějakých 180, 200 možná, že by byl nějaký 13 násobek price earnings, ale to je 13 násobek jako extrémně silných výsledků, no. takže těžko říct, jak se jim bude dařit ty ty, ty tržby, zisky držet do budoucna. Pokud se si, si domníváte, že ano, eventuálně, že porostou, tak samozřejmě ta valoce nevypadá úplně špatně, ale já na to nemám úplně nějak, nějak názor a trošku jsem jako podezřívavý vůči tomu, takže, takže jinak tady Žádný velký problém nevidím, jo? 121 milionů cash, 300 milionů dluh. Je všechno v pohodě. A jedno, můžu se zeptat na váš názor na FedEx. Dnes, už, dnes se společně s společně s Earnings UPC, UPS teda, které nerostlo dle očekávání a neposkytlo guidance. Dle atributů vypadá FedEx pořád jako, pořád jako hodnotově zajímavě. Zaregistroval jsem různé časové prodlevy při dodávkách v odvětví jako celku a možný vliv působení Amazonu v tomto sektoru. Každopádně podíl je zatím minoritní. Při porovnání business modelů a valuace mi vyšel FedEx jako lepší volba než UPS. Koupil jsem za 260 dolarů a trošku si lámu hlavu s tím, zda je potenciál v ročním horizontu se podívat na hodnoty kolem 320 dolarů a nynější obavy ustanou díky. Tak vy jste to víceméně vyjmenoval. Amazon je jeden z jedno z asi největších rizik možná pro Fedex protože oni docela dost nakupují ty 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 ty, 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 ty automobily nebo nějaké ty traky elektrotraky a, a mají letadla vlastní a, a taky dělají nějaké zakázky, mám pocit u Boeingu. Takže Amazon si ty věci řeší sám. Nevím přesně jaký podíl má Amazon Nevím ještě, jak velkým zákazníkem teda je, je, u Fedexu Amazon. Ten jeho, nejenom, že on bude získat market share, pravděpodobně, ale ten jeho podíl bude asi trošku klesat, ale uh, úplně ty, ty, čísla vám neřeknu, že jsem na to kdysi díval, už to No, FedEx samozřejmě taky velmi slušný rok díky covidu. víte, že předtím ta firma rostla o nějaký 8-6% a tak dále, potom najednou přišel rok 2000 covid a růst 21%. A 4,8 miliardy net income, ten se v podstatě taky docela hezky zvednul. Ten multiple tady je nějakých 15 za letošek, 13 za příští rok. Takhle to vypadá asi všechno docela dobře. No. Um, Zase otázka, jestli ty težby porostou i nadále tím tempem, nebo tím jak ten covid poleví, jestli třeba tam nebude nějaké, ten růst je fakt velký, se podíváte na ty minulé roky. Tak 60, 65, 69, 69 a nejenom 83 a 90. Jo, je to udržitelné. Když se vrátíme do normálu. Nevím, těžko říct. nevypadá to zraze ta akce, ale říkám, je tam možná trošku riziko toho, že ty by můžou další dobu stagnovat, nebo můžou třeba možná klesnout lehce i díky tomu Amazonu. Trh teda zatím žádným poklesem nepočítá, takže pokud by tam byly v tomhle hodu nějaké negativní zprávy, tak ten, ten, to, to, přecenění ta akce by mohlo být docela, docela výrazné. Na první pohled, po těch price earnings je to levné, ale přijde mi to trošku rizikové, jako, jo? Ten, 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 myslím si, že ten níž, nízký price earnings dává docela smysl, jo? Že, e, e, že tam můžou přijít nějaké věci, které by třeba vedly k tomu, že ten price earnings poroste a, a ne e, na základě růstu akce na akcie. Ale snížení zisku. No a pojďme na ty to dotazy se podívat, takže tady máme... E, Jeden. Dobrý den, Rado. mohl byste se v Bloombergu podívat na společnost Telos. Telos je společnost v oblasti kybernetické bezpečnosti, která nabízí která nabízí softwareové bezpečnosti, softwarové bezpečnosti řešení federální vládě USA, například ministerstvu obrany, ústřední zpravodajské agentuře a podnikům Amazon, Citigroup, Microsoft a tak dále. Rovněž nabízí a postuje v Cloud Security, kde se pohybují už dvě dekády. Jo, postupuje. Společnost nabízí jiné možnosti řešení problémů a proto až 50% celkových trže přichází z prostředí, kde Telos nemá žádnou respektive malou konkurenci. Například Telos Ghost je řešení, které bychom mohli vidět jako VPN 2.0. V dnešní době stále více lidí používá VPN, protože chtějí zůstat na internetu v anonymitě. To však nestačí, zejména pokud jste manažerem velké společnosti a vyměňujete si důležité obchodní informace s ostatními. Zde přichází telos na pomoc. Zde přichází na pomoc Telos Ghost, vytváří plně zabezpečenou síť, kde jsou šifrována všechna data, skryté informace o uživateli, například umístění identita a síť společnosti je chráněna proti jakékoliv možné kybernetické hrozbě. Ok. To ní zajímavě. zajímavé. Telos ID je řešení pro zprávu identit, které využívá technologie, jako jsou biometrie, přihlašovací údaje a tak dále, aby se zajistilo, že přístup k citlivým informacím budou mít pouze konkrétní osoby. Je to dominantní řešení mezi federálními agenturami USA, ale získává si také popularitu mezi podniky. A telos, telos X Act funguje na dvou principech. Nejprve analyzuje potenciální riziky a pak systém sám navrhne nejlepší řešení na ochranu. Společnost se snaží navyšovat své marže tím, že začala své služby nabízet na AWS nebo na Microsoft Azure, na Atom Finance, fakeový Bloomberg, <laughs> předpokládá v 2023 nárůst marží na 46%, firma je prakticky bez dluhu, což se vždy hodí. CEO společnosti John Wood je na čele už 18,5 roku, wow. Upřímně neměl jsem z něho vůbec špatný pocit, ale ať si názor udělá každý sám. Společnost má podepsaných mnoho vládních či korporátních kontraktů, dobře to mají rozepsány v annual reportu, za zmínku podle mne stojí TSA kontrakt v hodnotě 1 miliardy dolarů, Dlouhý 10 let, to znamená, že za rok v průměru Telos inkasuje v tržbách 100 milionů dolarů jen z tohoto dílu. Během roku 2020 se, kyberútoku, se kyberútoku strojná, nebo kyberútoky strojnásobily. Oproti roku 2019 analytici odhadují, že situace ve světě bude jen zhoršovat v souvislosti s útoky v digitálním světě. Podle posledních reportů od společnosti Allianz uh, jsou Cyber Insider zhodnocený jako třetí nejrizikovější událost. Jo, incidence. Svět se čím dál tím rychleji digitalizuje a stejným typem se údaje budou muset chránit před možnými útoky. Podle analytiků by se mělo do roku 2025 cybersecurity firmami zdvojnásobit, avšak to vypadá být dosti pesimistický pohled na věc. Pokud jsou v textu nějaké chyby, je to... Jo, jo, nějaký tam jsou, ale díky moc za to, že jste to přeložil do té češtiny. Super. Tak, to jste se teda pěkně rozepsal a pěkně jste popsal, co ta společnost dělá, takže moc krát díky za ten dotaz. Telos Asi se shodneme, že tohle je odvětví, které do budoucna poroste. Problém u spousty těle těch firm je, že jsou docela drahé. Tak schválně, jestli je to i tam ten případ. No, jsou to oni, jsou tam malí. Jsou jsem čekal, že ta společnost bude tady větší trošku, ale ok market cap nějaký 1,7 miliardy růst je tam docela pěkný, pěkný a konzistentní, vidíte dokonce, že teď očekávají růst nějakých 60% v podstatě ten růst by měl docela dost akcelerovat v nadcházejících dvou letech, alespoň podle odhadů. No a, a, a jsou teda ve ztrátě. Každopádně letos se očekává zisk nějakých 21 milionů, potom 40, což by znamenalo, že ty multiples budou na nějakých 85-38. No a samozřejmě, pokud by ten růst pokračoval podobným tempem, tak ty multiples velmi rychle klesnou na nějaké jako velmi nízké úrovně. Teď otázka, jestli to bude pokračovat, ale mohlo by, no. Přestože ty multiples jsou relativně vysoké, tak pokud by tyhle ty čísla byla dosažena, tak to asi nevypadá jako úplně nějak extrémně drahá záležitost na rozdíl od nějakých dalších třeba těch společností, které jsou známější a v tomhle tom segmentu se pohybují, jo. Takže díky za, jo, navíc ještě teda vidím, že mají docela dost keše žádný dluh v podstatě, takže to je taky v pohodě. Um, ale se mi psal. Um, zajímavé, mrknu se na ně, jenom tak jako pro zajímavost, jo. Ten CEO je tak dlouho, jak píšete, a tam um, si to na seznam nějaký další společnosti, na které bych se mohl podívat. No, tak super, děku, děkujeme za tip. Já myslím, že z tohoto sektoru cyber security zatím možná nejzajímavější, co jsme tady měli. Protože všechny ty ostatní firmy mi přišly strašně drahé, já si můžu pomoct. A tohle je navíc malá firma a ne, nemusí být nutně úplně tak drahá, pokud ta čísla budou dosažitelná. OK. Jdeme dál. Tady mám ještě dotazy, které jsem nezodpověděl. To je, jo, to je tady Matuši, já jsem na vás málo zase zapomněl. <laughs> tak dobrý den, Jardu. Do, Mohl byste se prosím podívat na společnost Crown Holdings? zakladatel společnosti před 120 lety vynalezl a patentoval korunkové uzávěry na pivo. No podívejte, do toho, do toho, od toho název Crown. V současnosti se firma věnuje výrobě plechovek, převážně nápojových, ale i na jídlo a plechovky pro barvy ve spreji, různé darkové plechovky a dózy. Mezi známé odběratele patří například Coca-Cola, Foster's, Heineken, fabriku mají i na Slovensku u Košic. V nedávné době cena vyklesala, pro problémy s vytížením a kapacitami závodů. Firmě také neprospívá vysoká cena hliníku jako hlavní vstupní suroviny. Cena klesá, přestože minulý týden reportovali za druhý kvartál uh, růst tržeb oproti uh, minulému roku, ale i predikovanému květnu uh, 2019. Předno. To nechápu. Ale OK. Uh, společnost plánuje ve velkém zpětně vykupovat akcie celkově za 1,5 miliardy dolarů, co budou financovat z plánovaného odporné divize plechovek na jídlo za 2 miliardy dolarů. Také výrazně rozšiřují výrobní kapacitu za účelem pokrytí zvýšené poptávky po nápojích. Letos mají otevřít tři nové závody v USA a další rok v Brazílii. Firma se prezentuje jako environmentálně udržitelná, jelikož plechovky jsou 100% recyklovatelný obalový materiál. Google překladač, jo, super. Takže díky za dotaz. Crown Holdings říkáte holding. Dneska mám tě docela dost. Je to ještě radši ověřím. Takže tyhle ty vymysleli korunkové uzávěrky na pivo. No, vidíte, co se tady nerozvíme. Taková blbost, ale někdo to vymyslet musel. Uh, takže tržby nějakých 12 miliard, netinkám nějakých 700 milionů, řekněme, že free šlo trošku nahoru dolů, ale řekněme tak nějak 500, 600, 700 milionů. Samozřejmě, tohle asi není úplně odvětví, které by mělo nějak dramaticky růst. Ty multiples se pohybují na nějakých 18, 13, 12 za, za letošní a, a ten příští rok. Což je asi běžné u tohle typu společnosti, no. Dluh není úplně malý. Což trošku je negativum. a možná by se to zasloužilo trošku nižší typu díky tomu. Fungující, stabilní společnost, která ale takhle na první pohled, přiznám se, mě úplně moc nezaujala. Jo, jaký je tam jaký je tam potenciální um, spouštěč nějakého dalšího třeba růstu toho biznisu a tak dále, v podstatě jako skoro žádný. No. možná tam něco se psal, že tam nějak investují, ale myslím a... si, že jsou zajímavější příležitosti, ale jak říkám velmi často třeba se pletu, ale každopádně Matuši děkuju. No, a tohle je smutná zpráva, prosím vás. Tady mi píše Tom a Tom. Ahoj, Jardo, Tak se zdá, že timestampům je konec. Už po několikáté mi to YouTube smazal. Štve mě i to, jakým způsobem to ta potvora dělá. Z pohledu mého účtu se vše zdá v pořádku a komentář je k videím normálně přidaný. Nikdo jiný ho ale vidět nemůže. Je to skoro jako Silent ban. Hold, nedá se asi nic dělat a, nez, a nezbývá nic jiného, než to vzdát. Děkuji všem za přízeň a přeji hodně zdaru při investování. Tome. Moc krát děkujeme a nedá se, nedá se svítit prostě, ten YouTube algoritmus je úplně dementní. já, já to fakt nechápu, proč vám to, to, ty komentáře pod těmi našimi videmi takhle, ale prostě je to tak, takže každopádně díky moc a doufám, že nám zůstanete věrný a občas, když bude nějaký koment na a semikondaktor, se tam přidáte nějaké moudro, protože ty vaše komentáře jsou vždycky fajn. Tak, máš mi to tajemství. Uh, a poslední, konečně. Uh, Ahoj Jardo, tak opět třikrát jsme dotaz na YouTube. Co říkáš v včerejšímu propadu o 7% na Activision Blizzard? Uh, By the deep máš akcie, uh, někteří členové managementu byli obviněni ze sexuálního obtěžování na pracovišti. Uh, pravděpodobně se řeší toto téma, nebo je zatím něco jiného? Jinak představ představení firmy pro ostatní posluchače Activision Blizzard spolu se svými dceřinými společnosti vyvíjí, publikuje interaktivní zábavní obsah služby v Americe, v Evropě, na středním východě, v Africe. To jste s někama skopírovala. Heleno, společnost působí ve třech segmentech, uh, já to nevím, já tady nebudu celé číst možná, společnost také udržuje patentovanou online herní službu, no prostě dělají hry a mají battle.net. Um. Mezi klíčové franchise patří Call of Duty, World of Warcraft, Diablo, Hearthstone, Overwatch, Candy Crush. Jo. Tak, já vím, že tam něco bylo, ale nevím co. Ale taky jsem to někde jako zahlédl, že se tam děje nějaká korekce, ale nějak jsem to víc nastudoval. Tohle, co to bylo? Lumergu poradí. Uh, není tady ale napsaný ten důvod, proč to kleslo. To jsi mi v Lumergu moc neporadil teda. Ale asi to je, je to, co píšete vy. Jo. CEO se omluvil po tom, co zaměstnanci vyrožovali tím, že odejdou. Nějaká sexuální diskriminace. OK, okay tak uh, pojďme se podívat na ta čísla. Já úplně gamingovému průmyslu neholduju, i když tohle je zrovna firma, která stabilně generuje docela pěkné peníze, takže uh, tady nějaká stabilita je. Když mají hodně těch her, tak samozřejmě to to vyhlazuje nějaké ty jednorázové výkyvy na obě strany. 65 miliard market cap, 2,3 miliardy net income, 2,8 miliardy free cash flow. Ty multiplus jsou tady na nějakých 27, 22, 19. S tím, že tomu gaming sektoru se teďka hodně daří díky COVIDu. Zase otázka, jestli. To takhle bude i dál. Já mám pocit, že spousta těch firm, kterým se díky COVIDu začalo dařit, a to bylo to vidět u toho FedExu, je to vidět i tady, tak prostě ty analytici vzali ta čísla a přidali k ním ta, ta super čísla z 2020, a přidali k ním v podstatě to tempo které bylo normální předtím. Jo. <laughs> já nevím, jestli to je realistické nebo, neví, nebo není, prostě, a já bych si tím úplně tak jistý nebyl samozřejmě za předpokladu, že se ta situace vrátí do normálu a lidi začnou chodit normálně ven. Jo. Um, takže pro mě to úplně není akcie, um, nepřipadá mi to nějak extrémně levné. Um, je to dobrá firma určitě, jo, pěkné peníze, ale, ale přál bych se, aby ten, já osobně bych radši ten marketka viděl trošku níž, než kde je teď. Takže nemám, nepřikupuju a neplánu. A teda ne, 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 nemám, nekupuju o neplánu kupovat. Tak, dnes to bylo trošku delší. Děkuji za vaše dotazy, samozřejmě, a pište dál. E, Máte-li něco pro mě zajímavého, tak samozřejmě. A e, vědět, buď to tady pod komentáře, anebo do to dotazy zavináč gmail.com, případě, že vám YouTube jako. Tomovi, Atomovi a všem dalším téměř. No, velké většině z vás máte dotazy, tak mi můžete poslat e-mail. Tak, rovně mě všechno, mějte se krásně a zítra opět naslyšenou.